Dnešním hostem Nebáce je můj bývalý pedagog na DAMU, pověstný minimalista, jeden z nejvýznamnějších českých osobností, který významně určují podobu českého divadla, Miroslav Krobot. Musím se přiznat, že jsem se našeho rozhovoru trochu bála, protože si vás pamatuju jako studentka a vím, že jste hodně mlčel. A chci se hlavně zeptat, jestli to mlčení je strategie, že položená otázka jako je k tomu, aby si student odpověděl sám, anebo je to náznak toho, že ta otázka je špatná? No to uvidíme, no. Tak. Já to neumím teď, ale strategie to žádná není. Ne. To prostě spíš člověk rád přemýšlí. Jako, no, a nebo přemýšlíte? Obecně se radši koukám, než že bych něco určoval, jak má být. No. Uh-huh. Vybavíte si nějakou situaci v životě, třeba i z dětství, kdy jste se jako opravdu bál, že vás jako strach paralyzoval třeba? Já mám jenom takový obecný pocit, spíš nemám jednu konkrétní takovou věc, ale obecně jsem se bál sám. Jo, večer a tak dále. A to prostě neměl jsem to rád. Pamatuju si takových 10-11 let. To byly kritické roky, myslím, kdy jsem opravdu jako překonával ty pocity, že za oknem určitě někdo je, jo, a takovéhle věci. A myslím, že to má hodně lidí, nebo hodně dětí jako v tomhle věku. A chce to zaspat normálně. Jo. Povedlo se vám ten strach překonat? Čím? Jako, co bylo to překonání? Pamatujete si třeba moment, že jste si uvědomil, že už se nebojíte? A myslím, že s pubertou nějak. Že to přišlo tak přirozeně nějak. Člověk je takový drsnej. No přesně. Co pro vás jako pro tvůrčího člověka strach znamená? To je ohromná inspirace. Jakoby jako strach je... Teď to nemyslím ani nějak psychologicky, že prostě, že vypovídat se nějak ze strachu pomůže, což možná, že je pravda. Já tomu tolik nerozumím. Ale jakoby zveřejnit ty strachy je ohromná terapie. Taková, myslím si, že jako když se člověk nebojí zveřejnit vlastně i svoje obavy a věci, které bral strašně vážně, tak oni se najednou nějak zlehčí. Jo. Oni nejsou tak důležitý najednou a vlastně občas jsou i zábavný. A vlastně to je takový princip třeba dialogického jednání, že jo, kterým třeba jsem chtěl, aby si moji studenti prošli, protože to je přesně ta terapie, kdy člověk, pokud má tu odvahu, že sdělí jakoby například svoje strachy, kromě jiného, tak se strašně osvobodí. No. Dialogické jednání u pana Vyskočila. Protože pro lidi, kteří to neznají, tak tam většinou princip je takový, že člověk, kde já jsem tím taky prošla, jde na pódium, má 3 minuty a nemusí udělat vůbec nic, anebo se něco zjeví a něco se stane. Ano, ale ten princip je ten, že vlastně jsou přítomní spolužáci nebo prostě auditorium nějaký a vlastně člověk ale má být v situaci, kdy třeba mluví sám se sebou, že jo. Kdy to je jakoby princip, že člověk před zrcadlem říká, ježiš, dneska to je příšerný a tak dále. A tohle to zveřejnit jako je docela náročný, ale je to podle mě jako docela i pro herce, kromě jiných, jako je to, myslím si, dobrý způsob, jak se třeba strachu zbavit. Nejen v životě, na jevišti. Takže třeba, když pracujete s herci, tak vlastně nějak, a narazíte na nějaký konkrétní strach, tak třeba ta práce překonat ten strach může potom pomoct té roli? Nebo... Já to nevím. To ne. Nevím přesně, to neumím říct, jako, protože já myslím, že herec by měl být natolik profesionál, že už s tím pracuje. Jo? Jakoby, teď mluvím o profesi herecké. Ale pamatuju si na škole, když jsem vlastně, my jsme tomu říkali dialogické cvičení, že třeba jedna studentka měla strašný strach. To bylo cvičení, kdy se simuloval jakoby konflikt mezi přítelem a přítelkyní a měl končit tím, že ona mu dá facku. Prostě to byl cíl, ke kterému měli dojít nějakou improvizaci. Jakoukoliv cestou, ale mělo to být dramatické, konfliktní a jaksi docela, řekněme, vážný ten konflikt. A nebyla schopná udeřit? Nebyla. Ne.
No, zkoušeli jsme to. Asi vždycky jsme se k tomu po týdnu tak jako vrátili tiše, aby to, jestli to nechce zkusit. On říká, jo, já to zkusím zase. Nic. No, asi tak po dvou měsících konečně mu jednu. Ale tu mu ji natáhla teda takovou, jo. A byla pak neuvěřitelně šťastná. Oba byli šťastní. Já jsem v životě neviděl dva tak šťastní lidi. Jako. Hlavně, že tu facku jste nedostal vy. A jakou roli může hrát humor v boji proti strachu? No to nevím, to chce asi určitou zkušenost, aby člověk byl schopný se na ten strach nebo na sebe v té situaci podívat s nějakým odstupem. Jo. A to nevím, jestli jde dohromady s opravdovým strachem. Jako. No a v divadle vlastně jako často humor se využívá ve filmu i v momentech, kdy je situace jako vážná a člověk, který na to kouká a vlastně to na něj nějakým způsobem působí, tak jakoby ten humor může přispět k jeho. Určitě. Může to přispět, ale já si myslím, že když ta situace, já teď skočím někam jinam, my jsme točili takovou vážnou scénu teďka v posledním filmu, Pavel Šimčík a Klára Melišková měli vážnou manželskou hádku na nádraží, kdy ona říká, že se s ním chce rozvést a smrtelně vážná, naprosto vážná. A ten Pavel Šimčík tam měl takovou situaci, kdy jako byl schopný od toho odstoupit a viděl najednou na nádraží dva lidi mezi cestujícíma, jak naprosto vážně diskutujou a byli úplně směšný. Jo. Tak jo, to je přesně tahle situace. A on to v tom dialogu udělal, že najednou uprostřed té vážné situace se rozesmál, což přispělo k tomu, že se rozvedli. Jo. Takže jako je, ono to někdy pomůže, někdy je to prostě kontraproduktivní asi. No. A v životě jste udělal několik významných změn v kariéře a odchod z Národního divadla. Založil jste divadlo Davidsky se svými tehdejšími studentama. Nebo jste pak přijal po letech režírování výzvu hrát před kamerou. Je k tomuhle tomu zapotřebí nemít strach nebo mít tam nějakou odvahu, nebo to vůbec s tím nemá nic společného za vás? Myslím, že do jisté míry, jo. Jakoby třeba v případě, jak jste se zmiňovala o tom odchodu do Davidského divadla, tak to byl třeba strach existenční vysloveně, jako protože ten rozdíl v tom zabezpečenějším Národním divadle a tam byl tenkrát takový divný sklep nebo tělocvična, kde si v Davidsích bez dotací vlastně podporoval nás jenom Praha 6 a to ještě velmi jakoby schovýval, jenom tak jakoby jemně. No tak to byl tenhle ten druh třeba obav. No. Takže tam vlastně jako člověk, když se rozhoduje, tak už vidí tu cestu nějakou. No a já jsem měl tři děti, že jo, tak jo. Ono to není jednoduché, no. Říkáte, že dnešní generace třicátníků je, prožívá určitý stav nejistoty, neschopnosti se rozhodovat. Myslíte si, že nejsme odvážní? Myslím tím jako navazu na film Kvarteto. Já myslím, že já mám takový pocit, že prostě ty generace se vždycky poučují z té předchozí, jo? A že vlastně třeba ta vaše generace je daleko rozvážnější, bych řekl. Že to je opatrnější, jo. Myslím, že to není strach. Jako, že jsme, to, nejsme poseroutkové. Myslím, že ne, tak to není, ale že jako velmi, velmi pečlivě zvažujete nějaké kroky. A na druhé straně třeba, jako myslím si, že určitý extrémy jsou daleko extrémnější než u naší generace ve výlučných případech. Například? No, jakoby v takový excesy různý, jako agresivita určitýho druhu třeba, jo, nebo nevím, ne, zase to tolik neznám, abych tady dělal, že tomu rozumím. Taková sebestřednost není v tom třeba občas? Určitě je v tom takový ten, neumím to přesně popsat, ale ten zvýšený pocit strachu jakoby třeba z manželství, jo, nebo z velmi vážného vztahu, který člověka zavazuje minimálně na pár let, jo, když to dobře jde, tak to si myslím, že jsou třeba jako obavy nebo ten důvod toho zvažování. Jo. Že to je příliš velký závazek, nebo, ale možný taky je, že to manželství prostě pomalu odeznívá. Jo. Já nevím. Kde se vlastně zrodil váš pověstný minimalismus?
To není žádný zrození. Já mám, co se týče třeba humoru, tak mám daleko radši. Jako když musím být pozorný a dávat pozor, aby mi něco neuteklo, třeba na tom komikovi, jo? Na něčem, co řekl nebo co udělal. A takže to vzbuzuje nějakou zvědavost. Nemám rád takový ty komiky, které mi to servirujou naplno jako a ještě u toho dělají v obliče. To prostě nemusím, nebo mi to přijde takový jako zbytečně podbízivý. No. Jak jsme se bavili vlastně o té jako o tom strachu u herců. Já jsem si tady vlastně napsala takovou otázku, jestli může překonání strachu u herce spustit nějakou autentičnost. Třeba jak jsme se bavili o té facce, tak autentičnost prostě jakým způsobem jí jako probouzet. Je tam jako nějaký zlom toho, kdy ten člověk musí být trošku odvážný jít jakoby s tou autenticitou ven, protože u herců herci jsou autentičtí a zároveň je tam mnoho přetvářky. Tak jak s tím... Já myslím, že to, že na jevišti nelze být autentické doopravdy, jo, že to prostě je podvod, nebo je to jenom slovo, které se tak používá, jako že ten člověk je třeba přirozený, nebo vypadá to, že je přirozený. Ale myslím si, že když to vypadá jako, že je autentické, tak zatím dost práce teda. Já jsem teďko viděla první scénu ze Zkázy Davidského divadla, kde tam jistý pan režisér, zapomněla se jméno teďko, jestli co on tam ho zaklíná a vlastně jde o tu autentičnost, aby zahrál toho krále Richarda. Autenticky. Jo. Tak mě to pobavilo jako v tom smyslu té autentičnosti, no, že toho chtějí jako dosáhnout ty režiséři. Ale přitom vědí, že je to lež. Že? No. Tak jako vždycky se to říkám, opravdu je to bojmoslový takový divný. Jo? Jakoby, že myslím, že zatím autenticky se skrývá spousta jakoby nepřesností. A co v životě? Poznáte přetvářku? Rychle? Nebo to trvá? Nebo... To jako se snažím. Myslím, že to je docela tak jako důležitý třeba, co se týče vztahu. Jakoby myslím si, že si trošku ověřuju a mám rád, když vím, s kým mluvím. No. A dokážete se pak s neautentickým člověkem, když ho rozpoznáte, bavit? A nebo už určitě, ho odstřiháváte? Určitě se s ním dokážu bavit a zajímá mě. Jo. Jakoby, jak to vlastně s ním je. A dokonce mě to docela baví, jo, ty hry. Jako to pozorovat, taková trošku študírka. Jak nebo v tom žije. Jak v tom žije, jak mu to jde a co tím sleduje a jaký používá prostředky. To už je taková profesní... No, to už je trošku taková, trošku stíha taková. Stíha. No. Máte někdy trému? Čím dál tím míň, musím říct. Jo. Jako vlastně vy máte možnost jakoby herec nebo jako režisér, že tam je to různý, tak kde se vám to objevuje častěji třeba? Myslím, že to vyjde na stejno poměrně, jakože třeba mám strach za celé představení. Jako když co člověk naskoušel a teď se najednou stane nějaký lapsus, který najednou, že třeba nejezdí něco na jevišti, nefunguje tah nebo něco, tak to by se člověk zbláznil, že to je takový strach, že ta dvouměsíční práce bude na nic a najednou prostě, jo, tak takovýhle často banální věci. No a pak taky fandím jako všem, kdo se na tom podíleli, aby se to povedlo. A když jste byl mladý, tak to bylo jak? Jako člověk, když vidí svoje představení, je v tom hrozný práce a teď jsou režiséři, kteří ani nejdou na tu premiéru. To byl taky můj případ, no. Jo? No. Já teda zásadně chodím do hlediště a se koukám z portálu z boku. Herci to nemají moc rádi, protože jsem moc blízko, ale já to mám rád, tu atmosféru. Jo. Já ještě kromě toho, že teda jdu premiéru a slyším diváky, já je nemusím vidět teda, jo. Stačí, že slyším, ale ještě vidím jako ty herce, jo. Což je pěkný, jak to, jakoby to, ta snaha a tak dále. Tak jste tam snaha. Tuhle jsem byl na třeba, mě baví hrozně takový věc, že jsem třeba teď na cestách od cirku Laputyky na tom představení. A vlastně mě kromě těch akrobatů baví, jak oni jistě, jo. Jak jsou soustředěny, jak prostě tam ta technika
pracuje, ta soustředěnost, to úsilí, aby to dobře dopadlo, to představení, to je úžasné. Mnohdy je to stejně silné jako ten výkon toho akrobata. No. Divadelní hry jsou přímo přeplněny hrdinstvím a zbabělstvím. Uměl byste vybrat nějakého hrdinu, který vás třeba inspiruje do dneška? Já mám nebo takový, i zbabělce, protože ty jsou taky zajímavé. Mám takový pár, většinou je to teda z ruské literatury, musím říct, kromě toho, kromě nějakých, jako, ale třeba Idiot je báječná postava, jo, nebo Oblomov. Uh-huh. To jsou taky takový, nevím proč právě tyhle, že to jsou Rusové, jo, jako, ale... A co vás na nich baví? No, jsou to strašně jakoby zajímavý, jako když si Oblomov je takový synonymum pro absolutního lenocha, jo, který tím pádem všechno prošvihne. Ale na druhé straně je to taky, my jsme se to snažili v divadle dělat jako určitý postoj, jo, protože línej člověk vlastně neubližuje. Jo. On není ve skutečnosti línej, to je postoj. To je prostě, jenomže člověk přijde taky o spousty jiných věcí, jako třeba o důležitým vztahu. A je tam ta zbabělost, nebo je to prostě lenost? Myslím, že to není lenost, že to je skutečně postoj, že ten člověk je natolik jako úzkostný, nebo je natolik prostě se možná bojí, jo, světa. A nechce nikomu ublížit, třeba protože má ty lidi rád, jo, a jsou mu blízky. Tak třeba to třeba i tak to udělá ve vztahu k třeba k partnerce, kterou velmi miluje, jo. Tak prostě řekne, že radši ne, že je velmi línej a že by to nedopadlo dobře. Co je správně? No. Jako, co je dobře? Jo. Je to, ale je to prostě zajímavá postava. No. Určitě bych našel i jiný, ale teď se nespomínám. Vás provází postava dobrodruha Eskimo Veltzla. Já jsem si četla trochu vaši knihu Nečíst. Tak jsem se odvážila trochu si z ní přečíst. Co vás na Veltzlovi baví? On je dobrodruh. Byl to člověk odvážný podle vás? Je to prostě... Já nevím, To je natolik jakoby rozporuplná postava, která nejde vůbec nějak zachytit. Jo. On je trošku fiktivní ve své jinak části. Jinak je to fikce, neví se, jestli je to pravda. Neví se, jestli byl naprosto hloupej primitiv, nebo jestli byl geniální. Neví se, jestli byl eskimácký námořník, nebo úplný samotář. Neví se, co si vymyslel, nebo co si nevymyslel. Jo. A to je prostě... Ale některé věci, které jsou doloženy, jo, jako se popřít nedají, že třeba v 60 letech, když už byl slavný tady, že jo, a psal o něm Čapek a tak dál, tak on se prostě zbalil a odjel zpátky, že ho to tady nebaví. Jo. Do nějaké pustiny odjede, jo, kde pak žil ještě 20 let, než zemřel. Ale to jsou takové, abych se o tom zbytečně rozpovídal. Jo. Ale je to opravdu zajímavá postava. A je tam, vy plánujete udělat film po Janu Veltzlovi a bojíte se, že se to nepovede? Jako, že se samozřejmě, to nestane? Samozřejmě. Jednak, protože že se to nestane a jednak, že to je jako téma. Že se to nestane, jo. Že se to nepovede. To jsou dva strachy. Vás to jako opravdu provází a přemýšlíte pokaždý, když jste v nějaké životní fázi, tak přemýšlíte na tom, že to uděláte. A teďko se k tomu blížíte. No. Těžký. Jednak už jsem vzdal to, že to bude životopisný film, jednak životopisný film moc nemusím. Je to spíš inspirovaný tou postavou a nakonec by to měl být rodinný film pro kluky a dospělý kluky, jako spíš pro kluky, takovej, jako jsou Verneovky tohohle typu, takže bych řekl. Takže fantazie taky tam bude. No. A je to animovaný a je to prostě... příběh, který je výsledek mých pokusů o Veltzla, který nevyšly, ale tohle to, kdyby se podařilo, tak by byl hrozně rád. No. A strach mám, že se to nepodaří jistě. Považujete se za odvážného člověka? Moc ne, ale naučil jsem se časem, že na některých věcech prostě člověk musí trvat. Jo, nebo je důležitý je říct, nebo si obhájit. To jsem se ale, dřív jsem se bál víc, dřív jsem byl jako daleko víc vzadu a radši jsem se neprojevoval. A čím jste si to vycvičil?
No, v divadle. Divadle, protože tam ta zodpovědnost za tu inscenaci, za herce, za prostě za někdy za celé to divadlo je veliká, no. Takže když to člověk neřekne, tak pak lituje a to je ta škola. Přesně tak, no. Jako člověk, který vyrůstl v totalitě, jak na vás dopadají události posledních let? Myslím tím koronu, dnešní válku na Ukrajině. Myslím, že přituhuje teda. Mám z toho strach. Mám strach hlavně o děti a o vnuky. A víc bych o tom radši nemluvil, protože je toho strašně moc na povídání a nedá se to možná ani tak jednoznačně. A kdybyste říct, jako mohl poradit lidem, který třeba přepadá podobný strach, jakým způsobem s tím třeba pracujete, aby se vás to třeba tak, aby vás to nějak neparalizovalo? Já mám jeden velký strach, pojmenuju, a to je strach jako z rychlejch a iracionálních řešení. Jo. Takový ty různý, a teď nemluvím vůbec o takových těch, jako, že to je záměrný a všechny ty prostě falešné informace a tak dále. Ale já si myslím, že člověk by měl mít všech pět pohromadě a nenechat se prostě zblbnout k rychlým řešením, které vypadají navenek efektně, ale ono to tak není. Ono to prostě vždycky zafungovalo, že ten kritický rozum jako je důležitý. Co happy endy ve vaší tvorbě, jich moc nemáte, tak já bych si přál, jaký k tomu nějak, máte vztah a jak to vidíte v životě? Už se k tomu blížím, těm happy endům, že už je to potřeba. No. Je to potřeba. Myslím, že je to potřeba, ale ne blbě, no. Nesmí to být takový happy end, jako že se to vyžaduje, nebo je to dokonce z toho cítit jakoby nějaký komerční kalkul, no. Přepadá vás někdy strach z toho, co přijde, nebo jste spíš bezstarostní a optimista? No, kdybych neměl strach, tak bych nebyl normální. No, to prostě dneska asi nejde příliš být bezstarostný a optimista. Kdybyste měl nějakou, na závěr vždycky se ptám, jestli máte něco, co byste chtěl říct mladé generaci v kontextu strachu a odvahy ve smyslu, z vaší zkušenosti letitý, jakou máte zkušenost nebo něco, co byste chtěl předat v boji proti strachu, protože strach paralyzuje. Myslím, že já nemám opravdu žádný návod, nedokážu ho říct, ale vím, že je hrozně těžká cesta jako najít sám sebe a pak si prostě za tím stát. Jo. A to myslím si jak kumštu, tak jako v osobním životě, že to je hrozně důležité. Jakoby, protože nevěřím tomu, že člověk je z podstaty špatný. Jo. Takže když vlastně jako objevíte a bez jakýchkoliv obezliček sám sebe, tak vlastně nemůžete špatně dopadnout. Jo. Pokud to potom jako šíříte dál a stojíte si na tom, že tohle je správně, tak by to mělo být dobrý. No. Hezky. Tak já děkuju za rozhovor. Nemáte za co. Děkuji.